Můžem? Jo. Čus, vítám vás u nového videa. Chystám novou kolekci merče. Celý to má na starost Tomáš. Takže, nechali jsme vyrobit 10 triček ve dvoubarevných provedení. Předtím, než kolekce půjde ven, tak to nejdůležitější se musí stát, a to je nafotit ty trička. A proto jsme dneska tady, pokud je Kevin všechny neušpiní, tak kdokoliv, kdo přijde za náma, může si vybrat jakýkoliv z těch 10 motivů, vyfotíme to na něm a tričko je jeho, může si ho nechat. Takže tohle všechno bychom chtěli dneska rozdat. Takhle je štědro. A pozor, máme tady jednu special kolaboraci. A to je kolaborace s Airbank. To už máme vyrobených několik kousků, jinak všechno ostatní půjde ven před prodejem. A už se pojďme přesunout na nějaký frekventovanější místo. A hra začíná. Zajímalo mě teda, nevím jak to funguje, Fanda možná poví GDPR, když to na těch lidech budeme fotit, stačí, když na kameru řeknou, že jsou s tím OK, tak to stačí. Našli jsme si první spot, ale bohužel nejsme první, kdo si ho vyhledal. Komu se nejvíc líbí? Taky už se tu něco točí, každopádně. Zatím to vypadá tak, že máme větší pozornost, než ty lidi, co tancují. Jak se můžete podívat, tak tamhle větší skupina lidí kouká na nás. A menší skupina na ně, takže první souboj jsme vyhráli. A teď už máme prvního zájemce, pojď sem za náma. Vyber si jakýkoliv tričko. A když si ho na tobě můžeme vyfotit, když nám to tady povolíš, tak se ho můžeš nechat. Tak jo, já si vyberu tohleto. Tohle? A chceš černý nebo bílý? Bílý, tak je tvý. Já ti udělám stěnu a můžeš se převlíknout. Tak jo. Neboj se, nejseš vidět. Teda minimálně v naší kameře, jinak všichni ostatní tě vidějí. Vy ostatní zatím tancujte, pak chcete. Asi super. Tak jo. Ale moc díky. Já taky děkuju. Tričko je s vámi. Můžu se s vámi na fotku. No jasně. Ale nesmíš to nikam dát. Jaký je tvůj favorit zatím? Já jsem mu tohle. A tak vy jste se hledali, až jste se našli. Dobrý, ne? Jo. Super. Děkuju. Teď potřebujeme ještě vyfotit. Určitě. A ty nám musíš říct, že v pořádku můžeme si tě vyfotit a určitě. Můžeme to dát kam jenom chceme, ano. A prodat kamkoliv chceme. Určitě, do celého světa. Do celého světa, klidně, v pořádku. Pečka. Prosím. Není vůbec za co. Máte to zadarmo, je to vaše. Děkujem, dík. Není zač. Už nám to tady trošku mizí, pojďme se přesunout někam, kde je méně lidí. Docela v pohodě takhle, no. Když to nemusí člověk prodávat a rozdává to zadarmo, to pak chce každý. Nechceš lepší tričko? To jsou lepší. Kevine, vyber si. To je pauzou. Však levo Airbank. Dobře. Ano. Zelený Airbank. Rozdáváme tady trička zadarmo. Zadarmo, kdybyste chtěli. Můžete si vybrat, máme tam několik motivů. Já mám zkušenost, že zadarmo nikdy nie je zadarmo. Přísahám. Koukejte, tamhle už jsou další lidi. Dostali to zadarmo, jenom že si vás můžeme vyfotit v tom tričku. Jinak je vaše. Tak dobře. Tak jo, tak si pojďte tak vybrat. Máte tady bílý černý varianty. Jsou to různý motivy. Anglicky, nevím. Já vám to budu klidně překládat. Podle, že milujete peníze a máte stejně zelené srdíčko, jako máte tričko. Podle je, že tento svět je lepší s tebou. To by se hodilo určitě. To by se hodilo. A je vaše, musíte si ho vzít. Já bych si toto zobral. Tak super, jestli no, vás v tom můžeme vyfotit. Ano, a vrátím vám ho. Ne, můžete si ho nechat, je vaše. Tak. Tuto pán ti toto všechno poprekládá. Ano, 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 není vůbec. Aby si tam nemala handlivý nápis, to, ani nějaké. Tohle je jedinej takový handlivý trošku, že to nechceme určitě. Tady si máte ráda gyros? Ne, ne, tak tohle je taky handlivý, nic. Tohle je, že milujete sebe. Ne, ale víte co, my tady máme vlastně stejnou variantu, jako má tady váš pan muž, akorát v bílém. Že tento Dobre. Svět je lepší s tebou. To by bylo krásný, kdybyste měli takhle
Dobře, tak budeme. Tak budete mít taky větší, aspoň vám nebude zima. Na doma. Teďka, nebo na doma. Nebudem na žádnom plakáte, na žádnom billboarde. Plakát ne, jenom moje stránka. Dobře. Kde nás potřebujete, tam si nás našli. Já budem takto pri bielých tričkách. Černý, ty budeš pri černých tričkách. Biele, kontrast. Ještě jednu zbližšie. A ještě jednu se mnou. Kudně dajte nějak ruky. Dobré, super. Přesně takhle. Děkujeme, tričko je vaše. Děkujeme. A jméno vaše? Nikos. Nikos. Najde vás na stránke nějaké? Když se zadáte Nikos, nikdo jiný tam nebude. Dobre, já jsem ahoj Nikos. Moc mě těšilo a užijte si Prahu. Fuj, to na ten můj lepší foto. Tak můžu na onci Nikos. Ano, jasně. Chce si vaše máma vybrat tričko tady. Tak Ondřej, které si mám vzít? Pojďte poradit mámě, který si má vybrat. Už vem si toto bílé, prosím tě, nějaké toto. To si nebe. Tak co jste poradili mámě? To je kolaborace s Airbank. Miluju peníze. Jo, tak to vem. No, vem Airbank. Pojďte se prosím takhle sem postavit. Ježišmarit vám teď, jak vám zapozovat. Jo, aby to šlo vidět. Tak jo. No a ještě se musím vyfotit, až s ním tady no, ještě jasně, vyfotit, jako určitě. Pojď. Tak je to, jde to na dračku docela. Kde budu? A kluci vám to ukážou všechno, u mě na Instagramu. Jo, dobře. Ano. Jasně. Ty nechceš taky tričko nějaký? Pojď si vybrat. Nemáš komu dát? Mám osm, ne? Dej si černý. Musíte tě víc, to je moje postavy. Přesně cítím, že toto je moja velkost. Můj nový oblíbený kusok. Tak Kevine, musím, potřebujeme si tě v něm vyfotit, jinak si ho nemůžeš nechat. Babi, už naviděl. Babi, jak chcete, já vám ho nechám potom. A vybral jsi super motiv. Děkuji. Jaký máme to rozmezí lidí? Jsou to kluci, holky víc? Vůbec nestíhám to počítat. Je to zatím podle mě úplně stejně, lebo vždy byly dvakrát pár, jedna žena, na to Isla Money. A ještě tebe jsme nefotili, stejně. Takže dej mi foťáček. Už si ho nechat, jestli chceš. Aha. Dobrý den, chcete tričko zadarmo? Zadarmo, úplně. To zní hrozně, úplně zoufale. Máme na tom malom preňu. Já sekl. Já mám preňu, to jemko. Ano, where are you from? Netherlands. Nice. And you Greece or? Half Greek. Okay, Elf. This is my brand. Yeah. Oh, cool. For free. Sure. Yeah. We just okay. Need to take yeah. A picture, that's all. Jenom abych vás uvedl do děje, tak tady klučina se jmenuje taky Nikos, je na půl řek, taky na půl řek. Yeah. Jsou z Nizozemska a chtěli se vyfotit nejdřív Kiku a její tričko, protože jeho jméno je Nikos a teď si odejdou s novým merchem. On I love Gyros, protože je poloviční řek, takže samozřejmě miluje Gyros a ona I love Nikos, protože miluje mě. Vedoucí? Ahoj, co tady Nikos, dobře, zdravím tě. Dobře. Ahoj Pepo, zdravím tě tady Lucko. Nikos. Můžeš se s tomu vyfotit? Jasně. V popisku videa najdete odkaz na e-shop, kde tyhle ty všechny motivy, které jste dneska viděli, můžete koupit a doporučuji vám to udělat. Vidíte, jak je o ně zájem. A příště, až bude další kolekce, tak budeme zase rozdávat, takže doporučuji chodit tam, kde budeme chodit my. Rozdáváme tu trička zadarmo. No. Stačí, když se v něm vás vyfotit. Nechtěl. Protože možná neviděl všechny motivy, které tady ještě zbyly. To by si velmi rychle rozmyslel. Třeba krásný motiv. Vyfotil se v něm už někdo vůbec? Ale sebeláska je důležitá. Milujte sami sebe. A jakmile začnete, tak si pořiďte tohle tričko. Odkaz dole v popisku. Ideálně vybrat někoho, kdo vyloženě vypadá, že není spokojený se svým tričkem a bude velmi rád, když mu nabídneme tričko, že si může tady s náma vyměnit. Začíná být dlouho dát. Oh my god. I love that t-shirt. You want one? No, it's okay. Y'all probably don't take credit cards. It is for free. It's for free. It's for free? Yeah. But you have to take a photo. Yeah, sure. You got the I Heart Me and like a double XO. Yeah. It's pretty simple. Yeah, it's hilarious. No, I love it. No, it's iconic. Okay. You're wild.
Now you. Kluci, pojďte za náma. Čus. Máte krásný trička. Ale tu jsou ještě krásnější. Ty vole, taky mám jednou. Fakt? Mm-hmm. Vyberte si, jaký chcete, a když vás mě můžem vyfotit, můžete si ho nechat zadarmo. Už spoustu motivů je teda vybraných, tak je to taky prořídlejší, ale věřím, že něco najdete. Tak hodím ho na sebe. A jo, Kevin, čiž už došli. Hej, prosím, ty jsi šli první. I love Kevin, to jsme vyprávali dřív, než jsme začali točit, takže proto je nemáme ani na videu, bohužel. Paráda. Budeme jako modelové. Jo, staré modelové. Hodně dobrý. Děkujeme. Pohodě. Tak díky, no. Necháme to tady stát a půjdem dál, jestli se někdo chytne. Si někdo vezme? Nech si to už poberu. Nech si to už pokud mám nadchodit na večer. Jo, tak prosím, nech si to poberu. Dobře. Ale to tak zkusíme takovej sociální experiment, když, jak dlouho to tady necháme, teda když to tady necháme, jak dlouho to tady vydrží. Běž tam a jedno si vezmu. Jasně, pojď. Ale jenom jedno si můžete vzít. Dohromady? Ano. Super. Mějte se, čau. Ahoj. Mojte černý, nebo nevěřili byste, jak je těžký rozdat trička zadarmo? To normálně je těžší, než je prodat. Kdybychom je prodávali a měli tam cenu, tak už jsou dávno pryč. Ale takhle ty lidi nomé se fakt bojí, že nejsou zadarmo a bojí se, co za to budou muset udělat. Jediné, co my za to chceme, je fotka. A oni nevědí, že využíváme nové AI technologie, které z těchto právě těchto triček vyzleču. To si vymyslel. Ale až budeme mít volně kde merch, tak víte, že se v něm nemáte opravdu fotit. Čau, Niko, zabij. Ahoj. I can check. Yeah. I need a hug from a bad bitch. Мне нужны объятия от какой-то типа плохой. Top. Jedinej Tomáš ví, jak to bude vypadat dobře na tom roku. Jak se tváří? Týden. Rozdáváme trička zadarmo. Nevyberete si, už nám jich teda moc nezbylo, takže nemáte zas tak velký výběr. Možná tohle. Toto? Stačí, když si to dáte přes tričko, my si vás vyfotíme a je vaše, už vás nikdy nebudeme kontaktovat. Tak vy mě podržíte. Určitě, rád. Nevím, bude to dobrý, nebude. Se dá koupit toto? Ano. S těma penězma? No, tak ano. A já musím vybrat, v kterým jsou peníze, abych vyhrál. Ještě mi to tričko, můžete ukázat, že podívej se. Tam tak. Jsou nové peníze. Kamo, není to málo. Perfektní. Sedne vám úplně nádherně. Ahoj. Já jsem se spolu udělat jenom fotky. Jasně, určitě. Tak super. Ale mám jednu podmínku. Musíte si vzít tyhle trička zadarmo domů. Tak to jo. Jdete do toho? Ano. To se vystavím doma, to je strašně super. Klidně ho nos. Nejprve vás odchodím bez Nikosa a potom se. Jo. Tak, jak vidíte, máme prázdnej stojan. Tím ale nekončíme, chceme mít prázdnej e-shop. Odkaz najdete dole v popisku, díky, jestli tohle video sledovali. A vidíme se zase někdy v ulicích Prahy nebo jakýhokoliv jiného města. Napište do komentáře, do jakého města máme přijet. A my vám dáme vědět, jestli tam přijedeme. Dík, čus. Čau, Niko, zabijá. Ahoj.